Pravidelnou součástí kulturního kalendáře v Josefově je také silvestrovský turnaj v pingpongu. Účastní se ho jak místní hráči, tak i z širokého okolí. Turnaj ve stolním tenise pořádá tělovýchovná jednota Sokol Josefov pravidelně. Nese název podle termínu konání, který je buď o Vánocích nebo na Silvestra. Letos se tak v sále kulturního domu sešli hráči poslední dva dny v roce. Jedná se již o tradiční turnaj, který probíhá každý rok. Buď to míváme jako název jako Vánoční nebo Silvestrovský, takže letos je to Silvestrovský a jedná se o 12. ročník. Letos jsme rádi, že nás navštívilo 30 hráčů z okolních obcí. A jsou to hráči profesionální nebo amatérští? No, všechno jsou to amatéři, máme to turnaj pro neregistrované hráče, takže lidi, kteří dřív hrávali a už nejsou registrovaní, anebo kteří to mají jako koníček. Pořadatelé rozdělili turnaj kvůli počtu sportovců do dvou dnů. První den soutěžili hráči od 15 let a výše a ten druhý pak mladší žáci do 14 let. Hrajeme na dva vítězné sety do 11 a potom v finále už bývá na 3 sety, takže máme 4 skupiny, 4 stole, tak každý stůl obsadí jedna skupina a ocenění jsou první 4 hráči. Ceny jsou spíš symbolické, není to nic velkého, spíš jenom je to kvůli tomu, aby si hráči tady zahráli, setkali se, povykládali si. Zájem o turnaj projevují spíše dospělí sportovci. V této kategorii se zúčastnilo 30 hráčů. Ti se sem sjeli také z okolních vesnic a měst. Vy jste místní? Ne, já jsem zrovna z Hodonína. A já jsem z Prušánek. A jak to, že se účastníte tohoto turnaje, co vás k tomu přimělo? Už několikátým rokem sem jezdím. Je to tady prostě zajímavé. Kvalitní herna, kvalitní stole, kvalitní soupeři, tak nás to baví. Navštěvujete často tady ty turnaje v okolí? Občas, pokud se nějaké ve vedlejších vesnicích pořádají, tak určitě. Já jenom v Prušánkách a v Josefově. Proč právě ping-pong, co vás na něm nejvíc baví? No, je to taková zábavná hra, kde se potká člověk s lidmi, povykládá, zahrají si to. No u mě bohužel v mém věku je to jeden z mála sportů, které můžu dělat. takže se toho držím. Tradice stolního tenisu je v Josefově silná. Postaral se o to před 40 lety pan Esterka, který zde založil oddíl. Do roku 1989 se trénovalo na starém sále, poté následovala odmlka, po které se oddíl opět obnovil. Po náročném finále se nastupních vítězů umístili následující hráči. Stanislav Esterka na 3. místě, Michal Běhunčík na 2. místě a vítězství si vybojoval Ludvík Hromek. Já jsem hlavně hrával fotbal, ale pak jsem se na ten ping-pong, tam není takové běhání a baví mě to a jsem v kolektivu, takže. A hrál jste ho někdy i závodně? Ne, ping-pong jsem nehrál, spíš hraju tenis jako velký. A jak se cítíte tady v Josefově? Tak tady se cítím jako doma, protože můj otec pochází z Josefova, takže tady máme i hromadu rodin, takže. Tak. A jste spokojený s dnešním výkonem? Tak celkem jsem spokojený, když jsem vyhrál, takže jo. A doma mě pochválí, že donesu teda nějakou pozornost.